Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. S létem jsou neodmyslitelně spojené dětské tábory. Na jednom z nich se děti mohly vrátit zpět do dob faraonů, pyramid a také do období, kdy Egypťané bojovali s Římany. Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech připravila letní hudební tábor v Kunkovicích. Tématem pro letošní rok byla Kleopatra. S dětmi jsme se přenesli do Egypta těsně před naším letopočtem a společně tady prožíváme příběh Kleopatry, příběh jejich lásek, jejich úspěchů i neúspěchů. Blíží se velké neštěstí, tebe a tvůj egyptský lid čeká velká zkáza. V průběhu tábora čekala na děti řada úkolů a soutěží. Tak v téhle hře naši soutěžící hrají na krmení u stolu Kleopatry. Během toho jídla se ovšem občas stane, že některý z Kleopatřiných sourozenců zemře na otrávení. Kdo se otráví, podle instrukcí padne na kolena. První známka otrávení je ta, že vám vypadne sklenička z ruky. Pak začnete cítit obrovský tlak na prsou, začnete být takový celý v mátohách, začnete ze sebe rvát veškerý oblečení, padáte na kolena a padáte na hubu. A jste otrávený. V další hře děti vynášejí kamení z Nilu. Kamení je tady reprezentováno žetony, které jsou přenášeny pomocí brčka. Ten, kdo nasbírá nejméně kamenů, bude obětován bohu Amonovi. Další aktivitou je výroba papíru, z toaletního papíru a ze zbytku starých novin. Zítra se na vysušený papirus bude v rámci vyvrcholení celotáborové hry malovat mapa ukrytého pokladu. Celotáborová hra spočívá v letošním roce v tom, že děti sbírají peníze, za které si platí vojsko, které bude bojovat proti Římu. Jelikož děláme tábor podle reálné historie, tak se jim to stejně nakonec nepodaří a Egypt v posledním dnu ovládnou Římané. Na táboře se také slavili Vánoce. Jedná se o to, že každoročně k nám přibydou někteří noví instruktoři, někteří noví vedoucí. A my je pro tuto příležitost tak trochu křtíme, obdrží neobvyklé dary. Některé ty, které během týdne hledali, některé záležitosti jsou věcmi zcela nepotřebnými, ovšem vedoucí tyto dary vždy radostně rozbalí a pak si je samozřejmě uschovají pro svoji potřebu. Sedmička jídlo! Protože se střídají období hladomoru a období hojnosti, tak dneska máme zatím, to vypadá, že bude teda hladomor, ale brambor máme dost. Uvidíme, jestli nám náhodou Římaní nepošlou něco na bydličku. A nebo vzívejte Římany, zdali by nám neposlali něco. Římany jedou! Usnesli jsme se, že vám ještě darujeme kousek masa. Rád bych poděkoval všem, kteří se podílejí na přípravě tábora. Jedná se asi o 25 vedoucích a technických pracovníků a samozřejmě děkuji i našim kuchařkám a paní zdravotnici, protože bez nich by tábor nebyl zdaleka tak krásný, jako alespoň doufám je. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize FilmPro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize FilmPro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.